všechny, tady je Peťa 777 ze Studio Minecraft.cz a vítám vás u nového videa ze hry Cider Arcade. No, nemám tomu nic moc říkat, podle mě takovýhle hry každý zná, takže se rovnou pustíme do hry. Tady je takový výběr lodí, jakož třeba ta. Ale my si vybereme tady tu. Ta se mi zdá totiž nejlepší. Teď musíme počkat, než si nám to načte. Tohle jako musíme vždy zničit. A nejlepší je jim střílet podle všeho do tohohle, jinak je nezničíme. No, tureta. To poznáte ve hře, jestli se vůbec dostaneme na jako trochu dál. Já se zatím nedostal nikam dál než tady v první misi. Jsem se úplně hnedka zaseknul. Tohle na nic, tak. A můžeme jít do hry. Tady vidíte, jak na to vás tak chtějí nalítnout a obejmout vás, ale to vám neradím. Jinak se stane jedna věc a to podle mě nikdo nechce. To vidíte, až se mi to stane z nepozornosti. Tak. Tady ty věci jsou něco jako štít, jestli se nepletu. A dál nevím, co jsem vám o tomhle řekl. No, dál ještě, že tu nejsou jenom tady ty, ale je jich tu dost více. No. Tak. No. A tady v té hře jde o to, abyste tu přežili co nejde a zabili bose. A potom jdete de facto do další mise. A sakryš. Jo. Tohle vám opraví celou loď. Úplně na 100%. Tady ty věci nenávidím. Ty jsou fakt hrozný. Když tak na Steamu se to dá koupit asi za 5 eur. Jestli se nepletu. A je to fakt dobrá hra. Radím si ji zahrát, koupit, cokoliv. Už. Tady je, když tak vlevo nahoře, vidíte, že máme život a my jsme zrovna umřeli. A to není vůbec dobré. Ale naštěstí tu máte 3 životy. A teď střílím ze sebe nějaký fialový laser. Když tak, omlouvám se, že týden nebylo video, ale tohle to snad vynahradí. Tak. Jo, tu máte stíhačky. Jo. Ne, já už myslel. A? Tu máš? No. Tu máš? Jo, zničil jsi. Oni nás zničili. To je nemožné. A jakože mě, já jsem úplný mistr tady té hře. No, možná vlastně. No, ale dále k věci. Co tato hra nabízí? Tato hra nabízí neomezené hraní. Můžete tu hrát survival a kampaň, to je jediný. Ale jako, je to fakt hra na dlouho. A podle mě stojí za koupit. A teď se vrátíme ke hraní, aby jsem tu furt neumíral. A navíc, my už brzo umřeme. Konec hry. Game over. Vidíte, mission failed. Takže máme neúspěšnou misi. No. A my teda musíme znovu jít do první mise a pokusit se ji udělat. A my už odlétáme. Doměřte, je to fakt těžké.
Vypadá to lehce, ale nevím. Doufám, že se mi to teď povede. Jo, přeskočit. Jo, tady vlastně máte nějaký povídání. To si můžete přečíst, jestli chcete. Mně se to nechce překládat. Tak si to pauznějte a přeložte si to. Tak. Furt tam jsou? Jo. Když tak tady nahoře nějak, jo, vpravo nahoře, tam je taková mapa, kde se vám ukazuje, kolik tam je těch kravin poletujících, který se vás snaží zabít. Já nevím, jak by jsem to jinak řekl. No. A jsou fakt hrozný. Což jste sami už určitě poznali. Vidíš si to, jak jsem prokličkoval. Teďkon už zrovna ne. Ne. No, jsme mrtví, stopro. Zase. To nebudeme brát. To si vezmeme až potom. Jo, to si vezmu. No tak jo, tak si to vezmeme. A najednou nás trefí. No, to by bylo fakt dobrý. Ne, jo, jak jsem říkal. Hned, co jsem to řekl, tak nás trefí. No. No. Ještě to stěží dávám. To si beru. Tak. Zatím to tu celkem dávám, ale brzy uvidíte, co se stane. Podle mě to už všichni, ale úplně... tušíte? Funguj! Jo, konečně. No, o tomhle mluvím. Celou dobu. O tom, že mě zabijou. Jako... Ne. No, co si... Yes. A... Jo! Tohle byla fakt pěkná bitva. A já fakt nemám o čem mluvit. Když to... Máme poslední život. A nevím, jestli vám vůbec dokážu ukázat. Doha. Game over. Promiňte, mám rýmu. Takže zase konec hry. Mně to fakt moc nejde. A teď bychom si možná mohli ukázat survival. Takže třeba tady to. A teď musíme ty šmejdy zabít. Jinak to fakt není normální. Nádherná matka. Jo, všechno přeskočím. Ne. A tady nevím, co je přesně za věci, podle toho.
Počkej, to bylo co? Co to je za věci? Ty voho. Takže tohle nás bude čekat, jestli se vůbec někdy dostaneme přes první misi. Co to na mě plítá? OMG? Ty voho. No, co to je? No, to snad ne. Už celkem vím, co to je. Ne. To mě kolik mi to vzalo života. Pivo! Co to je? Co to je? Co to je? OMG? Ne, dozadu už ne. Jsem moc vzadu. Moc vzadu. No! Tak, to jsou fakt věc. Cože? Jo, toho vlastně svůj. Jo. No. Fakt nám to dneska jde. No, takže to by podle mě stačilo na pohled na tuto hru, protože nám to fakt nejde. Takže já se s vámi loučím, doufám, že se vám video líbilo, či nelíbilo. A uvidíme se u dalšího videa, takže adios, amigos.